Takže aloha lidi, já vás zdravím a vítám vás u tentokrát ROM Total War. Je to, jedná se o FFA Scored Resolution. Než se to načte, tak samozřejmě je tady mnoho co říct. Jednak chci všem poděkovat za ohromnou podporu, 500 odběratelů, je to naprosto neuvěřitelný. Chci vám všem poděkovat a zároveň i vlastně omluvit, že videa nejsou a nestíhám. A já se hnedka dostanu, já nechci furt, nebo nechci tady říkat furt proč a co. Doufám, že chápete, že prostě mám toho jednak víc než jenom hry a tohleto, takže nestíhám moc hrát. Za tohleto období, kdy opravdu videa nebyly, tak je to taky jednak důvod, že v práci to mám dost, potom osobní aktivity, potom i jakoby co se týká osobního života, tak taky přišla změna, protože jsem potkal někoho, takže i to v zásadě mi bere trošku čas. Ne, že bych nerad, že by to bere čas, nicméně samozřejmě to samozřejmě ovlivňuje všechno, co se týče kanálu. Snažil jsem se natočit některé videa, vy, kteří sledujete replay, vy, kteří se na to díváte, tak jste si mohli všimnout, že v Shogunovi dvojice jsou opětovně pokažený replaye. Takže to je docela smutný, já jsem měl pro vás připravený už asi 2-3 bitvy, kdy jsem z časových důvodů jsem opravdu to naflákal, už jsem si říkal paráda, tady ta bude super. A v poslední chvíli toho videa, půl hodiny to natáčím, poslední chvíli toho videa, prostě se ukáže, že tam byla chyba. Že ten replay byl naprosto rozhozený. Já to na chvilku pauznu a dodám některé detaily. Poslední dobou, teda, jak jste si mohli i všimnout, moc nehraju, není na to čas. Tady tohleto vám přecházím ROM Total War, který jsem v poslední době hrál, pár her. A vzhledem k tomu, že ty replay pokažený nejsou, tak si říkám, že aspoň vám přinést nějaký video. Teďka jsem ještě v období, kdy dodělávám nějaký zkoušky, vypadá to velice dobře a že budu pokračovat stále ve třeťáku, což se teďka během posledních dalších dnů rozhodne, ale mělo by to být v pořádku. Nicméně, jakmile tohleto dodělám, tak snad se mi uvolní trochu čas, abych se konečně mohl věnovat víc vlastně svému kanálu, který mě mrzí, že prostě teďka to tam je strašně málo. Takže doufám, že aspoň vám udělám radost tímhletím videem. A samozřejmě kanál nekončí, nicméně jak tak koukám, ohledně prázdnin je méně času než v zásadě mimo prázdnin. Takže samozřejmě mám tlaky, co se týká časových. Tak, já to vrátím. Takže moje armáda je 5 Silver Shieldů a 5 katafráků za Selusitskou příši. Výbava mých vojáků je gold. Jo, gold, všechno gold. Tady to na chvilku pauznu, takže co se týká tohle FFA, tak jsem se připojil, nicméně nešťastnou náhodou z toho vzniklo, že to je 5 FFA, takže tady na úplně vzdálené straně je Řím versus Germáni, nicméně když se podíváte na Římany a jakou velkou sílu mají, ono to není vidět na takovouhle vzdálenost, ale pravděpodobně jsou bez upgradeů, protože takovouhle sílu s upgradeama si nikdo dovolit nemůže. Naproti mně je tady Arménie, tady s arménskýma legionářema, někteří mají upgradey, někteří upgradey nemají. Je tady jízdní lučišníci a nějaký ty katafráci, který jsou taktéž bez upgradeů. Nicméně tady je poměrně vysoce upgradeovaná SPQRO armáda neboli Senát z Urban Cohorts a tak dále. Ono není vidět ty upgradey? Nebo tady jsou, tady nejsou. Někteří jsou upgradeovaný, někteří to. Já jsem měl takový dojem, že jsou všichni upgradeovaní. Nicméně já to pošlu zpátky, takže tak. Co se děje se zvukem? Pojď. Tak snad je zvuk v pořádku, doufám, že bude. Takže já se rozhodu jít proti Arménii, protože ta Arménie je zhruba asi nejlepší volba. Nemá žádný upgrady, tak se cítím poměrně v pohodě, že je zmasakruju poměrně v pořádku.
Nicméně taky trošku přemýšlím, rozlížím se. Římani a Germáni do toho půjdou rychle. Já postup proti Arménům, nicméně nevýhoda bude veliká a to, že SPQRO se rozhodne proti Arménům postupovat taktéž. Nicméně mě to napadlo prvního, takže já postupuju. Jo, dobrý. Doufám, že nebude slyšet zvuk z mých berníček, neměl by. Nicméně Arménové jsou ve velkém trablu, protože z přední strany postupuju já za Seleucidy a momentálně už se rozejbala i římská armáda senátní, která postupuje dozad Arménu. Takže teďka vlastně je hra o čas. Já si jsem vědom toho, že pokud se mi nepodaří porazit rychle Armény, přijde na řadu senát a ten mě může zmasakrovat. Nicméně tady si úplně nepamatuju teďka, jestli se jednalo o Last Man Standing nebo Score Resolution. Nicméně uvidíte, tady ta bitva je poměrně zajímavá, podařilo se mi tady udělat i, dá se říct, takový politický trik, takže uvidíte. Nicméně tady vidím, že katafrákové se vzdálili, jsou bez upgradeu, takže já se cítím poměrně sebejistý, protože samozřejmě bez upgradeu tady ta moje síle katafrácká je poměrně vyštípá. Postupuju generálem, si najíždím a samozřejmě se pokusím o nějaký taky chcení do koní, on útočí, já se vracím a teďka tam pošlu všechny své katafráky a pokusím se samozřejmě vymlátit. Myslím, že jsem mačkal alt, takže by měli změnit na to, ale nepodařilo, no tak nic. Takže, uměrně hodně rychle, je tady po kavalérním souboji, což se mi hodně ulovilo, protože momentálně nepřítel ztratil veškeré katafráky, což je pro mě velice dobrá zpráva, protože momentálně já už mám tady, dá se říct, volný prostor. Dělám tady Phalanx Charge, vidíte, že on se na mě tady poměrně tlačí, nicméně, jo. Římani tamhle dostávají poměrně na frak od Germánů, když tak, jenom tak mezi náma. Takže tady ještě on útočí legionářema, nicméně já samozřejmě nechci se moc přiblížit, protože tady jsou těžký kopěníci arménský a s nima moc nechci mít co dočinění. Nicméně ty Římané jsou poměrně izolovaný a jsou bez upgradeu, jak jsem zmiňoval, takže já si osobně říkám, že je zvládnu zničit dřív, než kopěníci přijdou a opravdu je tomu tak. Římané se postupují, nicméně Říman psal, že chce proti Arménům, ať je nechám bejt. Nicméně Armény si chci zničit sám, takže útočím. Nicméně teďka už i přicházejí šípy od, myslím si osobně, ne, ještě ne, tak za chvilku to bude. Jo, to byl když tak jo generál, ne můj, doufám, myslím že si, že jo, no to je, můj myslím nepadnul. Jo, tady je, takže můj ještě živej. Když se podíváte, já tady poměrně se mi daří dělat hodně velký nepořádek v arménských řadách a teďka udělám poslední tady útok na tady arménský legionáře, boom, a jdou z boje. Tady ještě nějaký souboj, tady ještě otočím do toho, mě tady otravují arménští lukostřelci a Římané už jsou vlastně tady na pozici, což mě moc nedává. Bojím se, protože pokud oni samozřejmě teďka udělají nějaký prudší útok, tak by to mohlo znamenat konec mý armády. Tady souboj kopitníků, nicméně opětovně Rome Total War, je potřeba upgradeů, padnul generál, jsou bez upgradeů a moji kopitníci jsou naprosto vyvetovaný, takže samozřejmě problém s tady těmahle kopitníkama nemají vůbec žádnej a bum, tralala a je po nich. Nicméně teďka jsem v pasti, nemám srovnaný linie, takže když se na to teďka podíváte, já dělám co nejrychlejší ústup. Protože pokud zůstanu v této pozici, tak můžu opravdu ztratit velký množství mužů. Dále zadýchaný, jenom jedny mám čerství. Co se týká Římanů, tak tam jsou čerství všichni. Takže já se pokouším jednak dostat se do lepší pozice a trošku třeba na kopeček a tím nějakým stylem vlastně se zbavit tady těch Římanů. Jo, tak kecám, to nebylo 5 FFA, tady jsou ještě Makedonci. Makedonská armáda, která kempila tam na kopci a jo, proto jsem se rozhodoval, protože oni vlastně kempili na kopci a já jsem se rozhodl, že do kopce proti nim nepůjdu.
Jinak co se týká makedonské armády, tak je poměrně zvláštní, má hodně lučišníků, což na FFF a zrovna není úplně dle mého nejlepší volba, protože přece jenom šípy vám dojdou a jakmile vám dojdou šípy, tak proti dalším soupeřům už to bude velice špatný. Co se týká vylepšení, tak co koukám, tak protivník má poměrně, ne, nemá solidní úplně vylepšení. Tady má gold, ne, má gold, takže má opravdu slušně vylepšenou armádu. Takže římani se tady pro mě proti mě pohybujou, nicméně já se vlastně takhle koukám na jeho armádu, koukám se na svoji a je mi jasný, že pokud dojde ke střetu, tady mám unavený, což je katafrákové, jsou moje hlavní síla, tady se rozhoduju k útoku. Nicméně velice rychle si to rozmyslím, protože tam je jízda, ty římani jsou připravený, takže já se stahuju. Jsem na relativně nevýhodné pozici, protože oni jsou trošku do kopce, takže jsem se nakonec rozhodl, že se stáhnu. A momentálně začne mezi mnou a římanama, mezi tímhletím SPQRO začne diskuze. Četová, protože vlastně já se chci vyhnout souboji s římskou armádou, ne že bych se jich bál, ale tady jde o čistě logickou úvahu, moje kavalérie je naprosto unavená. Nebo ne naprosto, ještě trošku energie má. Je unavená, mám nějaký už ztráty, jsem utrpěl, takže je mi jasný, že pokud bych teďka momentálně, tady trpím těžký ztráty mimochodem, nicméně si říkám OK, tak co se dá dělat. Ale ustupuju statečně a snažím se vlastně vyhnout SPQRO, který to do mě jednak šiju lučišníkama, takže mám těžký ztráty, tady jsem poměrně ztratil celou tuhletu pechotu, tady to je ten zbytek, nicméně snažím se přežít tady ten zápal šípů a snažím se donutit římany, aby se otočili proti Makedoncům a vzali svoji čerství legie a použili právě svoji veškerou sílu právě proti makedonskému hráčovi. Říman z toho má trošku strach, abych mu nevpadl do zad, nicméně se mi ho podaří přesvědčit a on postupuje proti právě Makedoncům, což je vlastně z jedné části moje velké vítězství. Jo, sice jsem utrpěl díky těmhletěm pohybům, jsem tady utrpěl poměrně solidní ztráty, nicméně si myslím, že celkově se mi to vyplatilo. Celkově se mi vyplatilo trošku obelhat a samozřejmě do zad mu nevpadnu, ale podařilo se mi obelhat a přesvědčit, aby naproti mě nepostupoval. Protože sice katafrákové by měli teoreticky proti jeho praetoriánský kavalérii šanci. Je to tak. Jo, je to praetoriánská, tady jsou equité, z toho jsem si nevšiml. Takže v kavalérii bych měl rozhodně výhodu. Nicméně on má poměrně hodně právě legionářů Urban Cohorts, což by byl velký problém pro moje kavaléristy. A jak říkám, unavení, to je velký problém, obzvlášť v Rome Total War. Třeba v Shogunovi dvojce, tam ta únava poměrně rychle odeznívá, když to tady v Rome Total War až zas tak ne. A já vlastně teďka momentálně odpočívám svou armádu a za chvilku vytáhnu a posunu se kousek blíž. Momentálně stojím tady, abych vlastně se vyvaroval tomu, abych vylekal svého římského kolegu proti útoku. Takže teďka se Makedonec dostává do špatné pozice, kdy vlastně tady Germán tady na něho tlačí. Germána jsem se snažil přesvědčit, aby šel proti mně, nicméně se mi to nepodařilo. Já se mu ani nedivím, protože tady on teďka začne soubojovat s Makedoncema. Říman tady trošku zaváhá, protože vlastně Germáni tady tlačej. Takže já vlastně se začnu psát s Germánem jako ve stylu, ať do mě jde. Pozbudil jsem Římana, aby šel proti Makedoncům, což se mi povedlo a on opravdu postupuje právě proti makedonskému hráči. Takže moje strategie do jistý míry vychází. Jak říkám, Římanů, já bych se jich nebál, kdybych neměl žádné ztráty, protože jejich armáda je relativně solidní, ale má tady, říká se jim equites, římská jízda, no, jsou to v zásadě šitky, nejsou to, jsou ty lepší možná, ale každopádně jsou to šitky a má jenom dvě silný kavaléristy, takže teoreticky bych ho dokázal porazit.
Nicméně s tím ztrátama, co jsem utrpěl a s únavou by to mohl prohrát, takže to byl můj hlavní důvod, únava, proč vlastně odvrátit souboj právě s Římany. Já se omlouvám, že se opakuju, ale to se stává. Takže tady momentálně Římán se snaží vyprovokovat trošku ty Makedonce, aby se na něho podívali. Makedonec si tady zatím vyměňuje šípy právě s Germánem, který tady za chvilku zaklepe a jeho lučišníci popadají. Což bude taky důvod, proč já ho začnu provokovat, aby šel proti mně, nicméně Germán na tohle to nepřistoupí. Což se mu ani na jednu stranu nedivím. Kdyby on měl lučišníky, tak by to snad bylo podle mě v pohodě. Nicméně jeho pěchota je relativně slušná. Nicméně tady jde o to. Fangs frakce, jako mám já. Jo, teď to momentálně píšu. Teď to píšu, ale je to hlavně z toho důvodu, protože já se chci trošku pohnout k bojišti. Kdyby se cokoliv stalo, tak abych mohl zakročit. Třeba kdyby Říman začal prohrávat, třeba jít na pomoc, nebo ustupující jednotky, protože mám takový dojem v té týře, že šlo o Scored Resolution, ale nejsem si tím jistý. Ne, o Scored Resolution by se nešlo. Ne, počkat, kecám. No, uvidíme na konci, teďka si nespomínám přesně toto, jinak bitvu mám v živé paměti. Takže vlastně provokujíc Germána, já se posunuju. Tím pádem jakoby Říman, který to čte, který to zároveň i vidí, může být jakoby v takový určitý uchlácholení pozici, že mě jde o toho Germána, protože Makedonec ani Germán, teda ani Říman ještě neměli za sebou ani jednu bitvu, takže jejich síly jsou vyrovnané, mají čerstvý počet jednotek, zatímco já s Germánem už máme ty jednotky unavený, díky tomu, že každý už jsme prošli jednu velkou bitvu. Když se tady podíváme, tady to bude vidět. Spousta římských těl, jsou tady vidět i někteří Germáni, obzvlášť kavalérie, která tady zaklepala, tady taktéž. Takže my už jsme si svoje prožili a já osobně bych toho Germána hrozně rád chtěl, protože moje kavalérie je lepší a pěchoty přece jenom dle mého názoru nemá dost na to, aby dokázal odrazit můj útok. Ale rozhodně se teďka dívejte, co se stane, protože tady tohleto je relativně zajímavý. Zatím si stále vyměňují střelbu, přece jenom Říman má momentálně výhodu, co se týká lučišníků. Jednak, co se týká Makedonce, kde to je? Tebele, jo, Makedonce tak měl nějaký ztráty proti germánským lučišníkům a už jich nemá tolik, potom nemá tolik falangy, takže Makedonec si myslím, že tady je v jasném ohrožení. A za chvilku proběhne Bela Storm, nebo aspoň doufám. Říkát. To nemá aktivovaný ten Říman, no to je kuzel. To je, to nevím co dělá teďka. Germán tady vyčkává své příležitosti. Osobně já bych teda, vzhledem k tomu, že tady má tři, tady má dvě, tak já bych tři kouty vzal. Zafixoval a třikma kohortama bych se ho pokusil obejít. Jo, tak děděla automaticky nehází kopí tak, jak by měl, protože momentálně je ve velký výhodě a já bych prostě dal to automaticky kopí, vyházel bych veškerý kopí a pak bych se na něho vrhnul. Jinak Říman se vrhá statečně do boje, tady trošku zaváhal, tady ta jeho kavalérie stojí. Nicméně nakonec konečně zautočí. Nicméně Germán využívá příležitosti a nic netuší s tím Římanům vpadá dozad. Což já když to vidím, tak samozřejmě se okamžitě přisouvám, protože momentálně při Scored Resolution tady Germán nabírá kvalitativní killy, který mu nechci dovolit. Tady Makedonec kropí ty lučišníky, takže já velice rychle, jo, teďka momentálně vytěsním svůj kavaléry, který už si stačili odpočinout a zahajuju útok, Římanovi píšu, že mu jdu na pomoc. Nicméně on tam posílá svoji kavalérii, což je trošku i, dejme tomu, nešťastné rozhodnutí z jeho strany. Jo, ta přijíždí dozad samozřejmě Makedoncům. Nicméně já, když už to vidím, tak si říkám, no co, tak jdu do toho taky.
takže obkličuju Římany. Myslím, že jsem dával alt, koukám, že zase se mi to nepodařilo, nebo jsem to zapomněl kliknout, protože myslím, že Selucidi mají, jak se tomu nadává, palcát. Nicméně tady Germáni se podařilo jim vlítnout přímo do zad obou dvou bojujícím skupinám. Zaznamenali tady ztráty, nicméně tady právě nabírají poměrně docela dobrý killy, což mě osobně se nelíbí. Přesunuju pěchotu a pokusím se sám něco nahnat. A pokusím se zaútočit taktéž, protože momentálně je po Římanovi a poměrně docela na jednu stranu takový nečestný souboj. Protože vlastně Germán mu vletěl do zad a pak myslím, že vletěl do zad i Makedoncovi. A samozřejmě on se teďka Germán se pokusí udělat o to samé mě. Protože já samozřejmě přisouvám svoje pikemeny, přisouvám proti Makedoncovi, proti kterému se momentálně cítím víc než sebejstej. Že jemu zbyly 1, 2, 3, 4 pikemeny, sice jsou lepší než moji. Nicméně já mám 1, 2, 3, 4, 5, i když tady ten se skoro nedá počítat, tady ta malá jednotka, ale tak OK. Takže mám jedny tyhle ty pikemeny, takže mám o jednu víc, takže při manévrování, dejme tomu, bych to dokázal využít a můžu vletět dozad nebo podobně. A potom, co se týká Makedonie, tak Makedonec nemá tolik kavalérie, která by dokázala stát proti mně. Co se týká Germána, tak opět to mě posouvá svoji armádu na bok. Tím pádem, až my se srazíme, tak zase využít příležitosti a zaútočit. Když se tady podíváte, tady byl ten hlavní germánský útok, kde ale ovšem zatřepali hodně germánských vojáků, ovšem pobyli poměrně značné množství. A momentálně Germánec se snaží vlepit sem, což nicméně já beru jako příležitost se mu postavit, protože samozřejmě Germánce v jeho počtu, když vidím, kolik má jednotek, kolik mu zbylo do toho nějaký ty šípy, tak už nemá podle mého dostatek jednotek, aby dokázal vlastně čelit mý armádě. Do toho tady jsou ještě arménský lučišníci, kteří oslabí do jisté míry kavalérii. A přicházíme k tomu. Tady chytám kavalérii, phalanx charge, takže dávám kopí dolů. A snažím se samozřejmě Germána co nejrychleji pobít. Což když se podíváte při jeho malém množství a při smrti generála, nebyl poměrně zas tak velký problém. Makedonec se snaží využít příležitosti, nicméně já jsem relativně připravený a formuju se do bitevní pozice. Škoda, že to není vidět, když to zmáčknu mezerník. Tady se to Makedonec rozmýšlí. Protože vidí, že já už jsem připravený se mu postavit, takže se ustupuje. Nicméně na to já se snažím ho pronásledovat, ale když vidím, jak ustupuje, zvedám kopí a vrhám se do souboje, dá se říct, přímým útokem. Jo, tak jsem nakonec zastavil, no nic. Takže teďka momentálně takový můj cíl je v zásadě jasný, a to zničit lučišníky a útok. Tady provádím phalanx charge a snažím se zaútočit hlavně tady na této křídlo a tady tímhletím jednou malou jednotkou se snažím v zásadě zablokovat tady právě Makedonce. Tak, tady byl trošku nešťastný z mý pohledu útok, kde se mu podařilo zahnat jednu moji jednotku, nicméně jak jsem tady měl dvě jednotky, tak jsem zaútočil kopíma právě na ten zluk makedonských jezdců. A tam on utrpí těžké ztráty a momentálně se přibližují veškerý moje katafráci, který už jsou momentálně na blízku a pokouším se udělat o útok dozad. Nicméně zatím stále on tady manévruje s těmahle jednotkama, což je pro mě nebezpečný. Já dělám ústupy a útoky a tím, jak on se mi snaží tady brutálně zabít tuhletu jednu jízdu. Nicméně tím, jak on se snaží zabít tuhle tu jednu jízdu, tak odkrývá zbytek své pěchoty a tam to je ten cíl, kudy já útočím. Drží se mi zahnat jednu makedonskou pěchotu a zbývá jedna poslední. Další útok. Tady dává phalanx charge, nicméně se mi povedlo z nějakého nepochopitelného důvodu se mi podařilo nakonec ustoupit a vyhnout se tomu, abych já utrpěl nějaký ztráty. Takže svým způsobem manévruju kolem tady těchto kopitníků a snažím se nějakým stylem je vymanévrovat.
Tady když vidím, že je nedokážu dohnat, tak utočím normálně běžným způsobem. Tak, generál padl, dává sice kopí dolů. Ale zase ustupuju, počkat, podaří se mi to. Jo, tady se mi nakonec podařilo i tady z tohle souboje ustoupit. A teďka momentálně už mu nezbylo nic, než na tuhle tu jednu pěchotu. Já mám 4 katafráky, ještě mám 4 pěchoty, takže teďka momentálně v zásadě už je po něm. Protože už mám jednak víc pěchoty, ještě mám jízdu. A mu nezbývá nic jiného, než se mi pokusí postavit, ale vzhledem k tomu, že vidím, že už je poměrně oslabený, tak útočím bez falangy, jednu nechávám v falanze a útok. Přidávám generála, přidávám další jízdu, říkám, ne, tak to útočím opatřenské. Takže tady mi to vychcípalo, myslím si, ne. Tak já myslím, že teďka generál mi padl v poslední chvíli. Jemu ustoupila jednotka a je po bitvě, nicméně vzhledem k tomu, že to je myslím skóre, tak jo, je to skóre, protože bitva nekončí a skóre vlastně je skóre resolution končí až teprve tehdy, kdy poslední jednotka opustí bitevní mapu. Takže teďka se to zvrhává do toho, že vlastně já pronásleduju veškeré jednotky, které ustupují po mapě, to se snažím nabrat co nejvíc killů. Podařilo se mi zabít v zásadě 3 hráče, ač velice unavený a vyčerpaný. Jednoho teda čerstvýho a 2 teda unavený a momentálně vzhledem k tomu, že se mi daří pozbírat ty poslední killy. Což tady je lučišníci, střelci. Ale já jedu po těch nejdále, protože jakmile se zbavím těch nejdále, tyhle ty to rozhodit a potom se k ním můžu vrátit a dořešit je. Takže tady zabijím jedny. Tak, teďka udělám útok na druhý a ještě na tady ty kopidníky, ty myslím, že zvládnu taky ještě. Nebo na ně zapomenu. Jo. Zapomněl jsem na ně. Jinak tady bude takový manévrování, jo, tady mezi tím kopidníkem. Protože vlastně jeho jednotka je tamhle, ale on je ještě tady. Takže samozřejmě já se tady snažím, je to zrychlený, takže já se snažím ho nějakým stylem chytit. A jak je to ve zrychleném módu, tak mi to nejde úplně nejlíp. Tak, jednotky mi tady zase blbnou. Co s nima dělám? Jo, ona tady je totiž šipka. A ten jeden neposlušný vojáček tam taky někde je, takže asi manévru tady s nějakou jenom jednotkou. Jo, těle těch 5 a ještě někde jsou ty jejich 3. Což samozřejmě dělá velký problém. Tady je jeden glitched vojáček. To je myslím jeden z nich. Teď to zrychlíme. Teď jak je to zrychlený, tak to je ještě 3x3. Takže by to mělo být extra dlouhé. Jo, tady už se snažím nějak odchytit. Tady vidíte, že tady mi to úplně moc nejde, protože jak je to v 3x speedu i tady vlastně normálně. Protože vlastně všichni hráči to zrychlili, aby jsme se dostali k resolution screenu a aby jsme viděli, kdo teda konečně vyhrál. Takže se snažím tady pobít tady ty vojáčky, moc mi to nejde. On za chvilku bude konec. Tak, ještě, jo, tady je tenhle ten jeden. To jsou 2, myslím, ne, 3, jo. Tamhle jsou 2, tady je jeden. Mně se nakonec podaří odchytit, tak, kill a je to. Tak, teďka tam jedu pro toho jednoho glitch, který je tamhle. A za chvilku bude konec, uvidíte screen. Výsledek bitvy je velice zajímavý. Bylo to skoret. Nicméně mě se tady ta bitva osobně i tak jako tak líbila, takže jsem se rozhodl vám ji nahrát. Takže nakonec se mi nepodařilo vyhrát. Trošku jsem nepochopil proč. I když samozřejmě kvalitativní killy, nicméně neodpověděl, vyhrál Alexus, ten Germán, který vlastně nabral ty killy, ty kvalitativní killy na právě Makedonci a porazil Julia z Cezara a nabral nějaký killy i na Římanovi, když to Emperátor Phil neměl upgradeovanou moc armádu, takže tam potom je relativně logický, proč se mi nepodařilo vyhrát tak jako tak.
Nicméně to je ode mě pro zatím všechno, já se pokusím ještě udělat ještě něco z Rome Total War a já se s váma zatím loučím. Aloha!